Prostě první návrat na kloziště, kde si odehrál zhruba 30 zápasů v této sezóně. Jaký byl ten návrat? Prohráli jste 1-4, poměrně překvapivý výsledek, když vezmeme postavení obou celků v tabulce. Tak překvapivý, prostě to vidět, že Havířov prostě byl doma vždycky silný, tady jsme málo prohrávali a Olomouc to moc dobře věděl, že tady to nebude jednoduché a prostě dopadlo to, jak to dopadlo. No. První třetina byla si myslím vyrovnaná a potom nás přejeli. Trenér Dopita, pokud bych měl vybrat některou z jeho odpovědí, tak mluvil vyloženě o tom vašem výkonu jako o špatném dneska. Dá se to podepsat? Tak každý, kdo na tom hokeji byl, tak viděl, že nás potom Havířov k ničemu nepustil a nedohrál se jediný souboj, neudrželi jsme se na puku, no, bylo to špatné. Takže diametrálně asi odlišné, než to, co jste předvedli na postady doma s Mladou Boleslaví, kterou jste přehráli tuším 3-0. Tak tam jako je jasné, že doma je doma a venku je venku, ale blíží se play-off a každý tým prostě do toho jde a chce to nachystat. Jaký byl ten návrat na ten havířovský let z pohledu, řekněme, člověka, který tady strávil nějaký ten čas? Byly v tobě určité emoce, ať už kladné, ať už záporné, byla tam trocha nostalgie? Zkus nám trošku dát vhled do tvojí duše jako člověka. Tak já jsem se tady těšil, protože tady parta, kluci jsou tady super a byl jsem rád, že je uvidím a taky jsem věděl, že to vůbec nebude jednoduché a taky jsme se o tom přesvědčili. Teď taková v uvozovkách kontroverzní otázka a taková spekulativní. Je lepší hrát za Havířov na tomhle ledě anebo proti Havířovu? Ty jsi vlastně vyzkoušel v této sezóně obě roviny. Sám víš, že Havířov má doma tu bilanci s Kvostnou. Za poslední takřka 4 měsíce prohrál fakt jenom 2 zápasy. Teď jsi vyzkoušel i tu obrácenou roli. Jaké to je být v roli soupeře? I třeba právě proti těm divákům, byť dneska jste v Hledišti měli tu podporu taky dost slušnou. Tak tady ti fanoušci prostě si myslím, že v první lize jsou nejlepší a prostě pro mě jako pro soupeře, že jsme tady přijeli, tak já jsem se jenom přesvědčil o tom, co jsem tady hrál a co jsme tady s klukama předváděli, tak já jsem se jenom přesvědčil, že to není sranda nám tady. Pojďme se vrátit o pár dnů, možná týdnů zpátky k tomu tvému havířovskému konci tady. Pro hodně lidí to bylo hodně nečekané, spousta lidí neměla žádné signály. Jak to teda bylo? Zkus nám trošičku poodkrýt zákulisí. Tak já jsem se to vlastně dozvěděl ze dne na den a si myslím, že mě se ani nikdo pořádně nezeptal. Mě řekli, že zítra nemáš být v Olomouci, takže to se dohodl Třinec Olomouci a jsem do toho nějak neviděl, takže jak to nám musel říct. Třinec, jenom tak pro dokreslení, tvůj mateřský klub. Znamená to teda, že v Olomouci dohraješ tuhle sezónu, tušíš, jak to bude dál, nebo ne? No tak mám hostování do konce sezóny a potom nevím, co bude. Ne? A v Olomouci jsi spokojený, protože přece jenom tabulkově čistě teoreticky jsi polepšil. Dostal se z mančaftu, který by měl hrát špici, čistě teoreticky by se měl probít i do té rozšířené baráže. A tak to se těžko říká, ale play-off na soutěž úplně a my si nám nesednou některé zápasy, už to nepůjde vrátit a není dané, že jsme skončili druzí, že musíme do baráže, ale určitě tam mají vysoké ambice a do toho baráže chcou. Je tam nějaký celek, kterého by si zveloženě přál nebo nepřál pro Olomouc do čtvrtfinále, protože stále je to ještě otevřené 2 kola před koncem základní části? Je to otevřené, no, ale to prostě v play-off si nevyberete a tam je každý zápas těžký a tam to je jedno si vybírat. Prostě díky moc, že jsi přišel, jo. Ať se ti daří. Dobrý.